Můžete mi říct, co jste udělali s tím Redditem? Ježíši Kriste, to si děláš prdel. Já to budu muset dělat jak duša naskrolovat podle hod normálně. Mami, můžeme jít Forsena doma. Ne, máme Forsena doma. Forsen doma. Není problém. Jo, by si dal taky Hermelín ke QV. Inspirováno bráško memes. Aha. Takže Honstrix to začal. Ty šulíny. Prostě vokopírujem Agraelu Freddit s bráškou memes. Ale tohle je lepší, hele. Tohle je lepší, protože to vezme vyloženě to her a vytáhne to z nějakého slova. Pavel řekne, že dá Horizon. Pavel začne konverzaci o našich afroamerických spoluobčanech. Pavel řekne, že za klip, který bude nejlepší, dá suba, což drží a zhorší kvalitu klipu. Pavel nechá udělat video z Redditu, čímž nepřímo zhorší jeho kvalitu. Ale my jsme potřebovali větší kvantitu, já jsem věděl, že se zhorší kvalita. To jsme tady řešili s Dušanem. Hermiona. Her... to je dobrý. Hererec. Herdiči... Chytil jsem herpes, jo, to je dobrý, no. Rakousko-Uhersko. Her a poktejsty. Bosna a Hercegovina. Hermann Göring, ok. Bože. Herbicid. Omlouvám se za obrovský spam her mimu a jako dárek se ti připravil tento krásný uherák. Herní klávesnice, no to je ono, no. Herbář. Horizon léčí. Tak děti, dneska si nakreslíme nějaký vtipný obrázek a buďte kreativní. Honstrix zbytek kreditu. Tak ukažte mi vaše výtvory. Výtvory by like Hermit the Frog. Ale chtěl jsem kvantitu, mám kvantitu. Ty se těší z toho, kolik je na Redditu postů, ale pak zjistíš, že jsou to všechno her posty. Jako pomalu cítím, jak se mi ten ksich svrašťuje do tohohle objektu, no. Království her. Dobře, hry, jasně. Hermafrodit. Si mu tam měl dát ten ksicht místo pohlavního orgánu, to by bylo lepší. Vývří, když najdu slovo, které obsahuje her. I can milk you. Herbalife Nutrition. Tady si dál hodně záležet, koukám. Hergot. Herka, upravená verze bez udu, i když jeden dák tam je. Ty seš zmrt, vole. Hot Tub Meta, teaser meme trailer. Ježišmarja. Jo, někde udělal Buba.tv. Buba.tv a to je prostě stránka, která ukazuje z Twitche jenom si streamerky. Moc jich tam není, ale no. A tak jsou to jenom ty, co jsou online teďka. Twitch meta is changing. We created monsters of our own. Ježíši Kriste. Streaming meta. Já bych řekl, že Rob to jako udělal správně, že to udělal jako vtip. A všichni, co teďka se do té mety připojí ironicky, tak jsou lidi, kteří jsou úplně, mají úplně stejný mindset, jak ty streamerky, co to prostě dělají kvůli tomu, že to přivádí diváky na jejich stream. Protože chcou být součástí té mety, ale zároveň dělat, jak jsou strašně nad věcí a jak je to strašně špatný a jak na to poukazujou. A že to je celý parodie. Willy Harrington. Nezáleží na kvalitě, ale na množství mýmů z her E. Hermína. Her E, můj mozek při dání domácího úkolu, můj mozek při vymýšlení mýmů. Her E mýmů. Herbert. Ježišmarja. Vlasy Monka S. Do si toho někdo všimnul. Já jsem se díval, ty vole, v tom OBSku, jak to vypadá, on si toho někdo všiml taky. By si tě mohli zapamatovat, ale nikdy... Lidi, já neplešatím, jo? Já neplešatím, to bylo čistě jen kvůli tomu, že jsem měl vlasy prostě zmáčknutý do sebe, měl jsem je prostě zcuknutý, protože jsem tam měl gel a tím pádem prostě byli v sobě a tím vytvářeli takovýhle lisiny. Herní pole, jo jasně, ty vole, kolikrát ještě mýmnete slovo herní? Her old, jo, jako her old, jasně. Začínám dělat na hře pro Herdina, tak jsem si řekl, že se pochlubím, první pixel art z mého progresu. Hovno, ty vole, to pixel art logo vypadá hustě. On si prostě dělá nějakou hru a to logo je líp nadizajnovaný než to, co mám teďka. Media, Dogecoin vstupuje 400%, Pavel. Mikýř potom, co zjistil, že Pavel dosáhl jeho sen o vile na pláži pasivno přijme a dvou kočkolkách skoro jako on.
A hra tady je trošičku problém, a to je ten, že jsem nezainvestoval vůbec. Heading Be Light Pac-Man Good Offer, Trade Offer. 4731 hodin tvého života. You receive deprese. Když někdo napíše do chatu věd nám a ty instantně odpovíš. The fastest nam in the west. Her effortský Scott. Prosím ne, už ne. Evoluce streamer sapiens. Normální muž, muž streamer. Tady přidej trošičku. Muž streamer za 20 let. Aha, ok. Normální žena, žena streamerka. Žena streamerka za 20 let. Ne, to bude tady tahle ta fotka, akorát tam bude mít tu gogotyč. Aha. What? Já až, asi už chápu, co se stalo, no. Prostě, když dáš dvojtečka tf dvojtečka, tak to udělá tu francouzskou vlajku, ale už je to opravený na dvojtečka flag pomlčka tf dvojtečka, nebo to je jenom v Četerínu. Heraklion. Já se poseru. Obec Herálek, prosím ne. Blbina, co mě napadla při novinkách. Smash dvojčat v roce 2001. Smash dvojčat v roce 2021. Protože tam má tu kabelku od Louis Vuittona za 350 000 dolarů, ty píčo. Hervis, ok. Herec, dobře. Herna. Herodes. Uthereum, herna, herbivor, hermafrodit. Nevím jak vy, ale já jsem dostal hroznou chuť na salám Herkules. Už zase, už čtvrtý Herkules. Herní myš, jasně chápem. Herobrine, to je nápad na minecraftský nějak hovadu. Her i Potter, ok, dobře. To si skurvit jeho jméno, aby ti ten mým prošel. Nether, Herodotus, jasně. Rozbor her, ano. Můj oblíbený super her o, tak se zapojil taky, ale tak trochu jinak her o, her love. You are our hero, herdin. Jo, jasně, protože hero. Her o si podle mě zaslouží, aby se používalo víc, protože ten emote jsem dělal já a jsem na ní mega pyšnej, dokonce mi ho Vojta pochválil. Na rozdíl od jiných emotů, který mi totálně, vole, který by poplival a já jsem pak byl smutnej. A nespíš kvůli Vojtovi, ale kvůli Nugetovi, který tam pak přišel a říkal, to jsem nedělal já. To jsem nedělal já tady tohle, to kdybyste si náhodou mysleli, že tohle je moje práce, tak to jsem já nedělal, tady tohle sračka. Navrh na vole of the dead, jednou do měsíčně, kdo známý nebo zajímavý umřel. Pustili byste si jednou měsíčně na YouTube video, který by doslova bylo jen o tom, kdo umřel. Jakože jo, lidi, uděláme speciály, kámo, zhrnem si, kdo všechno zemřel za ten měsíc. To přijde strašně jako nemorální, takže to připomenu v novinkovém pořadu, jen tak mezi řečí. Mi přijde docela OK jako udělat video, který vyloženě je jenom o mrtvejch. To už se dá spojit s tím, že vyloženě na těch mrtvých vydělávám.